druhé stránce to vypadá takhle. Takhle. Potom tady je seznam herců, které já absolutně miluju na tom. Takhle to vypadá. Tady je teda, jak vidíte, tak tady je prostě Luna, Mateo, Ambar a tak dále. Tady na téhle stránce je Simon. Další Simon. A Luna. Další Simon. A nějaký ty testy, úkoly. Tady je něco zase o módě. To vezmeme takhle rychle. Tady je něco zase o módě, tady jsou další úkoly. Tady je Delphi. Delphi, Jasmína, Amber. Luna, Gaston. Tak dále. Tady je Jasmína. Já si myslím, že si to asi vytrhnu a dám to jako plakát asi. Možná, že jo. Tady je test. Mně vyšlo, jsi proměrně ostražitá a máš sklon očekávat to nejhorší. Je pravda, že jsou věci, které dokážeš a tak dále, to určitě ten, kdo to máte, tak prostě to. Tady je další, tady je úkoly, tady je něco, kdo to má, tak ten to ví, tady je, to bude teda v tom zářijovém. Bude tam něco o Brixhouse College, zákulisí, nový vzhled týmu, Silše a tak dál. Prostě tak. Vím, že to beru takhle nějak rychle, ale já to chci mít rychle za sebou, protože asi že já musím ještě hodně dodělávat, nemám moc baterky a teda to. Já jsem udělal back to school, ale vím, že je asi na ně nějak trošku pozdě, ale to asi bude příští to někdy a můžu rozjet zase tu sérii Jdu domů, jakoby jdu ze školy domů, bych to mohla zase rozjet, bylo by to dobrý. Jo, tak to asi rozjedeme. Takže a další časopis je teda zářijový Mateo, Luna. Čas za září. To by byl hezký plakát toto. Takže vám tady to tak ukážu. Jak to tam vypadá. Je tady logo Soy Luna. Skvělý test jen pro tebe. Dárek. Super psací sada. Já tady mám jenom tady to. Už jsem to teda rozbalila všechno to. Já jsem si tam ty gumy a pastelky dala do penálu a nechce se mi to vytahovat. Takže a byl tam takovýhle krásný sešítek. Ale nádherný. Úplně bezvadný. Tam psát úkoly nebo něco. To asi. Pojďme na penál. No, a tomu teda byla takováhle tuška. Tady logo Soy Luna. A tady to, Zary. A je růžová, je skvělá. Teda. No a teda jdeme teda na ten sešit.
jsem tak udělala. Jdeme teda na to a ten časopis. Na první stránce to teda vypadá tak. A potom je tady plakát Matea. To nevím, jestli si mám vytrhnout, nebo si to tam nechat, protože mě je líto tohodle. Já nevím. Nechám to tam. Říjnu toho, tam budou školy, plakáty. Teda takhle, potom je tady teda Ambar. Tady je Delphi, Jasmína, nějaký ten chlap, nevím jaký. Ale to je jedno. Potom tady je zase toto. A potom tady je krásný plakát, ale vážně bezvadný. Tady. Oh my god! Další stránka je Ambar. Je tam napsáno plná překvapení. Další Ambar. Další Ambar. Něco o módě tam bylo ještě. Oh my god. Ty krásu. Teda, mně se z těch věcí nejvíc teda líbí asi to stříbrný. Je to vážně krásný toto. Komu se líbí zlatý, komu se líbí stříbrný. Nikomu neříkám, aby se líbilo všem to, co mně. Že se mu líbí toto. A tu knížku chci. Tu chci, ale nemůžu. Tady je test. A tady je vyrob si sám. Prstínky Sojluna. Budu si vyrábět, až tady budu mít modelínu, lepidlo a tak. No, tak. Takže je tady Oblix of College. Další stránka, nějaký úkoly, nějaký test, Luna, tak dál. Další stránka, kde je ten chlap a nějaký zase další chlap. Něco o bruslení. Tady je plakát Delphi, určitě zase. A tady je zase nějaký úkoly. Tady je zase jakoby národnost, narozeniny, vztahy a tak, kariéra, koníčky. Něco o Delphi tam je. Tady jsou teda ty úkoly nějaký. Vzadu je zase, to bude v příštím díle, teda v tomhle měsíci. Říjnu. Čus? No. Ty jsi tu píry,